Dobré ráno, zdravím vás. Já vás poprosím, jestli mi zase opět v rychlosti napíšete, jestli se vidíme a slyšíme, hlavně teda slyšíme, protože to by mohl být problém. No a já vás zdravím u třetího online Facebook vysílání společnosti Keller Williams Czech Republic. My jsme se rozhodli po dobu této úplně nedobré situace, která panuje, že tyhle ty pravidelní úterní školení, které pro naše makléře děláme, tak přesuneme do onlineu a budeme vzdělávat a doufám, že taky inspirovat kolegy napříč celým realitním trhem. Takže ještě jednou vítejte u třetího Facebook Live vysílání a rád bych vám vlastně tímhletím pozval i na příští týden, kdy budeme dělat další vysílání zase v úterý od 9.30 do 11 hodin. Takže udělejte si čas, napište si tohleto školení do vašeho diáře a můžeme se vidět i příští týden. Tentokrát to bude trošku netradiční. Jelikož jsem dostával spoustu otázek od vás, tak jsem se rozhodl, že tohleto třetí live vysílání budou právě vaše otázky a moje odpovědi. Dostal jsem za ten týden spoustu otázek od vás, pokusím se na všechny odpovědět. A samozřejmě, pokud jste mi otázku doposud nepoložili, máte možnost i teď. Neváhejte, zapojte se do komentářů, na cokoliv se mě ptejte a já se vám pokusím na cokoliv, co se týká podnikání, realit, plánování času, marketingu a vůbec biznesu odpovědět. Na rovinu ale říkám, nemám na všechno odpověď, spoustu z těch věcí může být pouze můj subjektivní názor, ale budu mluvit o tom, co mi funguje a možná vám taky ukážu ty cesty, které mi nefungovaly a ty slepé uličky, kterými jsem se kdysi v minulosti vydal a které mě připravily o spoustu času a mnohdy taky o spoustu peněz. Takže ještě jednou děkuju, že se díváte na naše online vysílání společnosti Keller Williams Czech Republic a já bych se pustil asi do prvních otázek. Ještě se teda v rychlosti podívám, jestli jste mi pod komentáře napsali, zda se slyšíme, vidíme. Zdravím vás, vidím vás, všechno funguje, dobré odpoledne, tak já věřím, že je to OK. Čím začít? Je to hodně. Začnu možná úplně od začátku. A Petra mi položila otázku, co bys doporučil Martine začínající realitní makléřce? Já když si vzpomenu na své začátky, tak to bylo opravdu velice náročné. Pokud vám někdo říká, že tohleto podnikání je jednoduchý, tak je to možná už člověk, který v realitách funguje 5-10 let a víc, už má všechno zautomatizovaný, má spoustu klientů a ten biznis mu šlape. Moje realitní začátky byly těžký a co bych vám doporučil, nevzdávejte to na prvním místě. Jak já vždycky říkám, je to jako paralela ve sportu. Když začnete dnes hrát volejbal, tak za týden nebudete výborná volejbalistka. Za měsíc se budete zlepšovat, po roce, po dvou si možná zahrajete krajský přebor a po pěti letech se možná dostanete do první ligy a po deseti letech můžete hrát reprezentaci. A takhle podobně je to i v podnikání. Začátky jsou těžký a opravdu musíte Petrovi naložit spoustu času, spoustu úsilí, pracovat na správných věcech, které vás dovedou k tomu výsledku. A v podstatě začátky jsou o kontaktech, o tom oslovovat lidi. Dávat vědět, že jste dobrá realitní makléřka, že jste pro klienty přidanou hodnotou a že jim dokážete pomoct. To oslovování můžete dělat buď formou studeného volání, můžete taky se vydat cestou, že oslovíte svůj okruh známých, svou sféru vlivu, lidi, který jste potkala na střední škole, na základní, který jste potkala v bývalé práci, v bývalém zaměstnání, podnikání, prostě máte nějaký kamarády ze sportu, tak těmto lidem dávat vědět, že jste realitní makléřka a že jim dokážete pomoct. No a nebo se vydat cestou toho online marketingu a využívat k tomu potenciál sociálních sítí a zejména placenou reklamu, obsahový marketing a videomarketing. Těch cest je teda několik a já vždycky doporučuji ty věci kombinovat. Určitě, ale v začátku je dobrý, stejně jako ve sportu, mít k sobě nějakého parťáka. Mít k sobě nějakého trenéra, který vám ukazuje tu správnou cestu.
který vám říká, co, jak a kdy máte dělat a naopak, co dělat nemáte. Proto je podle mě ideální začít v nějaké realitní kanceláři, ať už menší, větší, ať už místní, lokální nebo celosvětové značce. To je teď jedno, ale začít prostě u někoho a mít možnost se od něj učit, čerpat jeho zkušenosti, čerpat jeho informace a postupně ty věci, které se dozvídáte, tak co nejrychleji implementovat do praxe. Takže nezdávejte to, neustále oslovujte nový lidi a dávejte jim vědět, že jste realitní makléřka a že jim dokážete pomoct. A ta třetí věc bylo, mějte k sobě nějakého mentora, kouče, nadřízeného, vedoucího, manažera, někoho, kdo vám ukáže tu správnou cestu. A čtvrtá věc, bohužel, počítejte s tím, že těch výsledků, těch jako desítek nebo stovek tisíc, který si chcete měsíčně vydělávat, nedosáhnete hned, ale bude to trvat. Je to nějaká cesta, ale věřte mi, že to za to stojí. Takže tolik asi k tomu, co bych doporučil začínající realitní makléřce. Další otázka od Lenky. Kolik investuješ měsíčně do marketingu, Martine? Tuhle otázku už jsem jednou dostal a přiznám se, že jsem na ní úplně nedokázal dobře odpovědět, protože marketing. To, že teď tady natáčím video, jistým způsobem může být nějaký marketing. To něco mě to stojí, protože mám tady holku, která mě to natáčí, která to video pak sestříhá. Je otázka, považujete tohle za marketing? Marketing nemovitosti. V okamžiku, kdy se rozhodnu prodat nějakou nemovitost a chci být přidanou hodnotou pro toho majitele, tak se rozhodnu udělat profesionální fotky, rozhodnu se udělat videoprohlídku, rozhodnu se udělat speciální webovou stránku pro tu nemovitost, rozhodnu se zapnout nějakou placenou Facebook reklamu, možná i 3D matterport. Teď je otázka, je tohleto můj osobní marketing nebo je to marketing té nemovitosti? Takže já úplně nedokážu odpovědět, kolik mě můj marketing stojí, ale jsou to určitě desítky tisíc měsíčně. Určitě se nepohybujeme v jednotkách tisíc, ale pohybujeme se v desítkách tisíc a vždycky je to o tom, mám nějaký přehled, kolik zhruba měsíčně vydělávám a snažím se z toho vyčlenit nějakých 20-30% vydělaných peněz do marketingu. V okamžiku, kdy to funguje, nechám to, v okamžiku, kdy to nefunguje, snažím se najít jiný marketingové cesty a jiný marketingové kanály, které by mě přinesly víc leadů, víc konverzí a víc platících zákazníků, který mě tyhle ty peníze zase vrátí nazpátek. Takže opravdu nedokážu říct, jaká je to přesně částka, ale řádově to jsou desítky tisíc, které měsíčně investuju. Taky se týká marketingu, tak tohle je otázka od Davida. Od koho ses učil marketing? Já jsem studoval střední školu, kde jsme měli na dobré úrovni marketing. Jeden z předmětů byl marketing a ten učitel mě vlastně zaujal a natchnul mě marketingem a od té doby mě tohleto téma zajímalo, protože pro mě marketing je o tom jako umět prodat. Umět prodat lidem, který možná ještě ani neví, že by vaši službu nebo produkt mohli potřebovat. Takže první impulzy byly na střední škole a postupně jsem se marketing učil tak nějak v tom prodeji, jako po cestě. Já ještě než jsem začínal v realitách, tak jsem na Aukru relativně zdatně prodával různý zboží, produkty a tam jsem si vlastně zkoušel různý prvky marketingu. Četl jsem hodně knížek, asi moje nejoblíbenější knížka, která se týkala přímého prodeje a de facto i marketingu, tak byla od Joea Girarda. A teď si nespomínám na tu knížku, a možná to v rychlosti vygooglu. Joe Girard byl nejlepší prodejce aut v Americe a měl takovej super vymyslený systém, jak prodávat auta. A dostal se dokonce i do Guinnessovy knihy rekordů a ta knížka se jmenuje, pokud to vygoogluju, Joe Girard. Vidím tady víc knížek, ale jo, jak uzavřít každý obchod. Tak tahle ta knížka tu doporučuju.
Potom jsem se učil online marketing, nejvíc jsem se naučil asi od Davida Kerše, kdysi v roce 2012, když otevřel svůj online vzdělávací produkt E-mail Academy. Další lidi, kteří mi pomohli v marketingu, byl Pavel Hrdlička, Pavel Říha, to jsou čeští online marketéři. Ze světa to byl určitě Brad Bashert a určitě Gary Vaynerchuk. A v podstatě jako marketing se učím neustále a neustále se snažím ty techniky vylepšovat tak, abych v ideálním případě zaplatil co nejvíc peněz a měl z toho co největší výsledek. Takže tolik asi k tomu marketingu. A já se teď podívám do tohohle živého vysílání a podívám se, jestli mi přišla nějaká živá otázka i sem, abych dal prostor i vám na nějaké vaše případné otázky. Takže jestli se mě chcete něco zeptat, tak se ptejte. Zatím, pokud se dívám dobře, tak tady žádnou otázku nevidím. Tak zase využiju ty moje papíry, to jsou ty otázky, které jste mi poslali doposud. Dobrý den, Martine. Na základě vašeho školení jsem začal točit videa a hrozně mě to baví. Tak to gratuluju. Rád bych se teď zeptal, jaké jsou nejlepší způsoby propagace. Které sociální sítě využívat a kolik je potřeba investovat? Děkuji, Pavel. Zase těžká otázka. Záleží, jaký je váš cíl. Jestli je váš cíl, aby vaše video vidělo 1000 lidí, tak využijte jednoduše službu placené YouTube reklamy nebo Facebook reklamy. Které sociální sítě využívat a kolik je potřeba investovat? Zase já vám neodpovím, kolik je potřeba investovat, protože nevím, co je vaším cílem. Já se vždycky snažím natáčet takový videa, u kterých už dopředu vím, že jsou hledaný. Využívám k tomu klíčovou analýzu, takže většina mých videí a většina mých blogových článků jsou psány a točeny na základě znalosti klíčové analýzy. Proto já dopředu už předpokládám, že tohleto téma, dejme tomu pronájem bytu nebo prodej pozemku a td., tak jsou hledaný v YouTube i v Google a de facto jako moje návštěvnost je tvořená zdarma. Není toho sice jako tolik na návštěvnosti, ale je to relevantní návštěvnost. Jsou to lidi, který tohleto téma zajímá. A když já jim dokážu správně na tohleto téma odpovědět a přesvědčím je, že tomuhle tématu rozumím, tak je velká pravděpodobnost, že ty lidi využijí mý služby. Oproti tomu, když se pustíte do placené Facebook reklamy nebo jakékoliv jiné reklamy a budete cílit na kohokoliv, jenom s cílem, abyste měli velkou sledovanost, tak sice vaše video může mít 10 000 shlédnutí, vypadá to super, cítíte se úspěšní, ale třeba ta celková délka sledovanosti je nízká. Nebo lidi se dívají v průměru na vaše video jenom 10 vteřin. To znamená, z těch 10 000 lidí se nekonvertuje nikdo, kdo se stane vaším zákazníkem. A to předpokládám, že vaším cílem asi není. Takže opravdu nedokážu správně odpovědět, ale využívám reklamu na YouTube a využívám nejvíc placenou Facebook reklamu a samozřejmě Instagram reklamu, to je stejná platforma. Ladislav, ahoj Martine. Chtěl bych vědět, kdy si mám slovensky, keby si mal vybrat iba jeden jediný marketingový nástroj, který by ti generoval nových klientů, tak který by to bol? Marketingový nástroj, který by mi generoval nový klienty, který by to byl? Určitě by to byl obsahový marketing a bylo by to psaní blogových článků. Já jsem první blogový článek napsal v roce 2011, pokud se nepletu, a od té doby se snažím nepravidelně tvořit nějaký obsah, protože vím zase na základě znalosti klíčové analýzy, že ten obsah je na Google hledaný. To znamená, jdu touhletou cestou, která je oproti placené reklamě pomalejší, na druhou stranu mi konstantně přináší výsledky v podobě nových klientů, kterým já dokážu prodat nemovitosti. A to je můj cíl. Mým cílem nikdy není počet shlédnutí, počet lajků, komentářů, sdílení, ale kolik se z toho konvertuje lidí, kterým já pak prodám nemovitosti. Takže záměrně píšu blogové články, snažím se využívat SEO optimalizaci a pokud bych všechno měl odstřihnout, tak klidně odstřihnu sociální sítě. Ano, dokážu se představit, že budu bez Facebooku, bez Instagramu, bez LinkedInu, bez Twitteru, budu i bez YouTube, když to by mě mrzelo.
ale určitě bych nechtěl být bez toho obsahového marketingu. A pokud bych mohl k tomu říct ještě jedno doporučení, tak se snažte mít pod těmi články webový formulář, ze kterých sbíráte e-mailové adresy. Lépe řečeno, kde lidi motivujete, aby vám zanechali vaši mailovou adresu a vy jim přislíbíte, že jim za to třeba budete posílat nějaký newsletter. Jakmile vydám nový článek, budu vás o tom mezi prvními informovat. A díky tomu nazbíráte za měsíc, za dva měsíce, za rok stovky mailových adres a s těmito lidmi pak díky e-mail marketingovým nástrojům můžete pravidelně komunikovat. Možná i vy teď se díváte na tohleto video, protože vás někde zasáhla moje placená Facebook reklama, a nebo protože jsem vám poslal e-mail, ve kterým jsem vám řekl, pojďte se podívat na tohleto školení, bude to stát za to. Vaši mailovou adresu jsem zřejmě získal tak, že jste mi někde v minulosti dali, že jste si koupili moji knížku, že jste byli na mým živým školení, že odebíráte můj newsletter, že jste se někde registrovali nebo že jste někde vyplnili nějaký formulář. Takže takhle já se snažím automaticky pomocí e-mailingových nástrojů, konkrétně využívám nástroj Smart Emailing, což tady byla i jedna z dalších otázek, jaký nástroj využíváš. Takže Smart Emailing. A pomocí tohoto nástroje já pak se snažím komunikovat jak s makléři, protože i tohle je můj biznis, tak s těmi prodávajícími klienty, protože tohle je můj hlavní core biznis. Doufám, že jsem odpověděl, Láďo. A druhá otázka. V akom smere je web nehnutelnosti důležitý marketingový nástroj? Pokud mám ty isté informace na svojom osobném webe, stránke realitky a realitních portáloch. Se omlouvám za svoji slovenštinu. Jakým směru je web nehnutelnosti důležitý marketingový nástroj? No, má to pro mě víc rovin. Jedna rovina je ta, a teď jako upřímně, že díky tomu dokážu líp obhájit svou provizi. Pokud majiteli na schůzce řeknu, že pro něj připravím speciální webovou stránku, například podívejte se na stránku vilahovorčovice.cz, vilahovorčovice.cz nebo ubytováníkarlovice.cz, to jsou moje například dvě stránky, které jsem vyhotovil pro majitele nemovitosti, tak já díky tomuhle marketingový nástroji dokážu zvýšit moji přidanou hodnotu v očích toho majitele, dokážu se odlišit mezi ostatními realitními makléři, protože já jsem ten, který točí super videa, který rozumí marketingu a který navíc udělá webovou stránku, na kterou přivedu placenou návštěvnost. To znamená, já zapínám pak Facebook reklamu, někdy i reklamu na Google a na Sklik, Google AdWords a Sklik, a snažím se získat víc relevantní návštěvnosti na tenhle ten web. Protože pokud už platím za návštěvnost, pokud se rozhodnu investovat peníze do marketingu, tak já nechci tu návštěvnost přinášet na S-Reality, nebo na Reality i dnes, nebo na Bazoš. Snažím se tu návštěvnost přinášet na můj web a to má zase jako více důvodů. Pokud rozumíte marketingu, tak víte remarketing atd. Takže zvýším svou hodnotu, svou přidanou hodnotu u majitele a mám nástroj, na který dokážu zapnout placenou reklamu, na kterou přivádím návštěvnost. Tolik asi k tomu. A já se ty stránky už snažím tvořit. Já vám to napíšu, protože to bylo lepší. Já jsem dřív stránky, jestli můžeš Lenko zabrat, já jsem dřív stránky tvořil na samostatné doméně. Tohle byl první web, tohle byl druhý web, tohle byl třetí web. A na každý ten web jsem se pokusil přinášet nějakou návštěvnost z Facebooku, z YouTube. No ale de facto tvořil jsem několik samostatných webových stránek. Tahle tam měla návštěvnost 50 lidí, tahle ta třeba 100, tahle ta 50. Já jsem si pak vlastně jednoho dne uvědomil, že tříštím tu svou marketingovou pozornost a začal jsem tvořit tu návštěvnost na www.mtre.cz a na téhleté platformě, na tomhletom mým hlavním webu, jsem začal tvořit jednotlivý podstránky pro ty nemovitosti.
To znamená lomítko prodej nemovitosti, lomítko například Vila Hovorčovice. MTRE, lomítko prodej pomlčka nemovitosti, lomítko ubytování Karlovice například. A na tyhle ty samostatné stránky teď já tvořím návštěvnost a ono to vlastně globálně pomáhá mýmu webu, protože dejme tomu, že na mým webu bude denně například 1000 lidí, na tenhle ten web přivedu 50 lidí, na tenhle ten web 100 lidí, na tenhle ten web 200 lidí, to se celý sečte a tenhle ten web jednoduše řečeno je pro vyhledávače relevantnější a zajímavější, protože na tomhle ten webu je větší návštěvnost a tím pádem v konkurenci dalších webů jiných realitních kanceláří ten web může být víc vyhledávanější, než kdybych tvořil samostatně návštěvnost, nehledně na to, že tohle jsou pro mě samostatný domény, samostatný hosting, stojí mi to něco, správa té webové stránky. Já mám aktuálně víc než 50 domén a aktuálně víc než 25 spuštěných realitních stránek a zjistil jsem, že to byla jedna z chyb, které jsem se dopustil. Proto odteď se snažím tvořit veškerou návštěvnost na jednom centrálním webu a tyhle ty webové stránky jsou v podstatě jenom podstránky. Takže tolik k tomu rychlosti. Já se podívám na vaše otázky, jestli přišla nějaká otázka, tak třeba od Radima. Martine, doporučuješ mít dva Facebook profily, kde v prvním bude tvůj osobní život a ve druhém informace o tom, co děláš, anebo jeden, kde bude obojí? Tak já se přiznám, že nikdy jsem neměl tu jako tendenci a ambici dávat na Facebook jako něco osobního. To znamená, já jako kdybych nedělal biznis a nezískával bych zákazníky z Facebooku, z Instagramu a neprodával bych přes to mý školení a mou knížku a mý videokurzy a vůbec sám sebe a nebudoval bych díky tomu mou značku, tak já bych vůbec neměl jako ambici a nutkání dávat tam nějaké osobní věci. To znamená, kdyby ten biznis nebyl, já bych dělal něco jiného, dejme tomu, že bych byl třeba státní zaměstnanec a nepotřeboval bych dělat marketing a budovat svou značku, tak já se jako Facebook a Instagram zruším a nebudu ho potřebovat. Tolik asi k tomu. A pro mě je to spojená miska nádob, jako váš osobní život a pracovní život. Já nevím, jestli někdo to zvládnáte úplně takhle oddělit a udělat tlustou čáru, jakmile přijdete domů a myšlenkově vůbec neřešíte práci a naopak v práci vůbec neřešíte rodinu. Mně přijde, že je to spojená miska nádob a možná váš osobní život je zajímavý a inspirativní a máte v něm spoustu zážitků, protože jste dobrý v tom podnikatelském životě. A proč ty věci, když se rozhodnete dávat něco ven na sociální sítě, inspirovat svý okolí, motivovat, ukazovat jim cestu, dejme tomu, že vaše cesta nebo váš cíl bude nabírat realitní makléře, proč byste jim neukázali i ten kus svého osobního života? A teď neříkám, že si tam máte fotit jako vaše nahý dítě, ale proč tam nedat kus něco z vašeho osobního života? Něco třeba, co se vám jako nepovedlo, nebo dá tam nějaký příběh, co jste zažili, kdo je vaše rodina, z jakého pocházíte zázemí, kde jste byli cestovat. Ukázat prostě něco ze sebe, protože podle mě je to inspirativní. Je to inspirativní a já bych určitě doporučoval skloubit tyhle ty věci. Nebudu říkat poměr, je to hodně individuální, ale proč tam nedávat třeba 50% práci? Být ten zajímavý, inspirativní podnikatel a v 50% být ten zajímavý týpek, který je vtipný, který je možná zábavný, který něčemu rozumí, který má nějaký hobby, nějaký koníčky. V rychlosti mě napadá příměr Leoš Mareš. Myslíte si, že tam víc dává osobní věci nebo pracovní věci? A to je možná odpověď na tu vaši otázku, Radime. Tak, je tady nějaká další otázka? Vy se mě neptáte, vy se asi stydíte. Tak já nevidím, Lenko. A můžu nějakou otázku? Super, díky. Na čo byste povedal, je počas času této situace s COVID-19 důležité se zaměřat, co se týká zvýšení náběru zakázek, prosím. Já aktuálně pracuji na svým marketingu.
A přiznám se, že jsem nikdy neměl takový příliv nových zakázek jako v tomto měsíci. Nevím přesný číslo, ale asi 7 nebo 8 nových lidí mi zavolalo a chtějí prodat nemovitosti, protože buď chtějí využít ještě toho, že jsou nemovitosti nahoře, předpokládají, že spadnou. Spoustu lidí potřebuje, spoustu lidí se rozhodlo už v minulosti a teď je to nejvyšší čas. Několik lidí mi zavolalo, že potřebuje řešit nějaký větší bydlení. Takže zaměřte se na svůj marketing, vylepšujte svůj marketing, vylepšujte svůj akviziční marketing. Možná je i čas na to, pokud záleží, v jaké jste fázi. Jo. Pokud máte jako hodně biznesu, tak nemá cenu šlapat do marketingu, protože ten vám přinese ještě víc biznesu. A pokud nebudete tým, tak budete zasekaní a nebudete mít na klienty čas. Záleží, v jaké jste fázi. Pokud nemáte biznes, podívejte se zpátky do vašeho diáře, podívejte se zpátky do vašich dokumentů, do vašeho mailu a snažte se, pokud máte CRM nástroj, super, snažte se oslovit vaše minulý zákazníky, ty lidi, s kterými jste přišli v minulosti do komunikace. Projďte si všechny mailové adresy, které vám přišly s poptávkama na vaše nemovitosti v minulosti, třeba z S-Reality, S-Reality i dnes. Těch mailů budou stovky, pokud jste v realitách víc než 2 roky, 3 roky. Projďte si všechny tyhle ty kontakty a zkuste ty lidi nenásilně se jim připomenout. Věřím, že je můžete kontaktovat, máte na to oprávněný zájem. Neřešil bych tady GDPR, pokud vám ty lidi v minulosti někdy napsali. A zeptejte se jich, jak se jim bydlí, co novýho, jestli už našli nemovitost, jestli nepotřebují s něčím pomoct, anebo jestli náhodou nemají ve svým okolí někoho, kdo by potřeboval vaše služby, ať už pomoc s koupí, s pronájmem, s prodejem nemovitosti. Opravdu kontaktujte lidi. Většina makléřů, kteří neuspějou, tak je to proto, že nedávají o sobě vědět a nekontaktují nový potenciální zákazníky. A je jedno, jak o sobě budete dávat vědět a kontaktovat nový zákazníky. Jestli formou offline, že si stoupnete na ulici a budete řvát, že jste nejlepší makléř, nebo to samý de facto uděláte pomocí Facebook reklamy, zacílíte na nějaký segment 5000 lidí ve vašem okolí a řeknete všem, že jste nejlepší realitní makléř a že jim dokážete pomoct, a nebo jestli to budete dělat formou nějakého studeného volání. Ale určitě bych se v tomhletom, já osobně se zaměřuji na svůj marketing, na vylepšení procesů, aby v okamžiku, až zase budu moct jít v nějakým neomezeným režimu, jako je teď, zpátky do ulic, tak abych ty procesy, které třeba v minulosti nefungovaly, abych je trošku vylepšil. Možná si taky se snažím uvědomit, co ještě z toho, co dělám, můžu delegovat, co někdo jiný udělá líp, rychlej, kvalitněji, nebo co stačí být uděláno na 80%, nebo co mě nebaví v mém podnikání. Pokud vás zajímá téma delegování, podívejte se na můj YouTube kanál nebo na stránku Keller Williams Czech Republic. Minulý týden jsem měl školení na téma osobní produktivita a efektivita práce. Takže na tohle bych se asi zaměřil. Martine, kde se vidí za 2 roky? Jinak děkuji za knížku, dnes mi přišla. Děkuju, Evo, jsem rád, že všechno funguje, že pošta dorazila, doručila knížku včas. Kde se vidím za 2 roky? Těžká otázka pro mě. Nemám to naplánováno, já ani nevím, co budu dělat za 5 roku. Pro mě je důležitý, abych dělal ty věci, které mě baví. Pokud mě bude bavit být makléř, budu makléř. Pokud mě bude bavit být ředitel, budu ředitel. Pokud mě bude bavit školit, budu školit. Pokud se uvidím v to, že bych chtěl někoho mentorovat, koučovat nebo dělat marketing, možná budu dělat marketing a možná budu dělat taky úplně něco jiného. Já nevím. Pro mě je opravdu důležitý jako dělat to, co mě baví, a samozřejmě musí to být spjato s nějakou zajímavou jako finanční odměnou, ale nemám to naplánováno, nemám určitě na ledničce jako nějaký lísteček, co bych si chtěl za 2 roky splnit, kam bych se chtěl podívat, co bych si chtěl koupit za auto. Takhle to naplánovaný nemám. Pár otázek ještě tady snou, pár otázek, já jsem vlastně ještě nic nezodpověděl. Martin, osobně vidím velké otazníky nad tvorbou cílů, pracovních, soukromých, od kterých se odvíjí konkrétní kroky a nástroje, které je potřeba použít. Takže asi problém je, jak si stanovit cíle, jsem pochopil. Jak si stanovit cíle? Možná jednoduchá odpověď. Co v životě bys chtěl, Martin, ještě dělat? Kam bys se chtěl možná podívat? Co ti doteď vadí, že neděláš?
A možná, když si odpovíš na tady tyhle ty tři otázky, tak možná z toho relativně jednoduše vyplynou, co jsou tvý jako životní cíle, co ti chybí v tom osobním životě. Naplánuj si to někde, rozděl si to na malý jednotlivý úkony, který tě k tomu cíli dovedou. Takže pokud je tvůj cíl za 2 roky mít tým 10 makléřů, tak co je tvým cílem za rok? Za rok bys měl mít aspoň 5 makléřů. Co je tvým cílem za půl roku? Za půl roku bys měl mít aspoň 2 makléře. Co je tvým cílem za měsíc? Měl bys mít nějaký marketing nebo dávat vědět, že chceš nabírat k sobě nějaký realitní makléře. Tím pádem, co je tvým cílem dnes nebo zítra? Pracovat na svým marketingu a dávat světu jakoukoliv formou offline nebo online vědět, že seš dobrý manažer a že chceš přijmout do svého týmu makléře, který naučíš tohleto řemeslo. Pokud je tvým cílem naučit se perfektně anglicky, tak aby se za 2 roky domluvil plynulou angličtinou, tak tvým každodenním denním chlebem by mělo být, že půl hodiny se třeba budeš učit anglicky. Nebo 3 hodiny každý den, nebo budeš poslouchat anglické filmy. Je to opravdu o tom uvědomit si, jako co opravdu chceš, a pak tu věc naplánovat. Dát si to do diáře a nepřesouvat to, ale každý den to splnit. Protože pouze to, co je v tvým diáři, tak se splní. Pokud to máš v diáři a jsi zodpovědnej sám sobě, sám k sobě, tak prostě to neodflákneš, tak do toho půjdeš, řekneš OK, tak hele, můj cíl za 2 roky je tohleto, tak OK, každý den se budu učit anglicky nebo každý den budu pracovat na svém marketingu, abych byl za 5 let v realitách třeba tam, kde je teďka Pavel nebo tam, kde je teďka Robert. Ale když mi položíš konkrétnější otázku, tak se pokusím konkrétně odpovědět. Michal, odkud prosím berete inspiraci na blogování, teda na akou tému, čo konkrétně k něj napsat a td. Já vám něco ukážu. Lenko, poprosím, jestli můžeš zazoomovat na tu televizi. Já používám obsahovou analýzu. Analýzu klíčových slov a já se to pokusím najít. Klíčová analýza. Já jsem se nechal od kluku z marketingu zpracovat klíčovou analýzu, tak abych věděl, co lidi na Google a na Seznamu vyhledávají. To znamená, já vám neukážu všechno, protože mě to stálo jako desítky tisíc tohleto, ale ukážu vám něco z toho. A prostě víte, že existuje nějaká klíčová analýza a já mám zpracovanou tady klíčovou analýzu a vlastně díky tomu vím, co lidi nejčastěji hledají. Takže já vím, že lidi nejčastěji hledají slovní spojení daň z nabytí nemovitosti. Celková měsíční hledanost je 6511. Hledanost na Google měsíčně 1261, Google hledanost 5250. Já vím, že lidi hledají slovní spojení prodej domů. Kupní smlouva. Takže pokud se rozhodnu, že napíšu dneska blogový článek a chci, aby ten blogový článek byl úspěšný, tak zkrátka napíšu blogový článek na téma kupní smlouva. Na co se dá pozor při kupní smlouvě na prodej nemovitosti? Nebo jak vyhotovit kupní smlouvu na prodej nemovitosti? A pokusím se tohleto klíčové spojení použít na co nejvíc místech v tom blogovém článku. Dám to do nadpisu, dám to do perexu, dám to do druhého nadpisu, třetího nadpisu, dám to do URL adresy a tedy a tedy. A díky tomuhle já zvednu pravděpodobnost toho, že když někdo bude hledat článek kupní smlouva, tak najde právě můj blogový článek a já získám návštěvnost a potenciálního zákazníka. Tímhle tím způsobem já jsem napsal článek, nebo respektive vždycky ukazuju nejlepší realitní makléř. Když si napíšete do Google nejlepší realitní makléř, tak vám na prvních místech vyjede placená reklama. 1, 2, 3, 4 placená reklama. První článek po neplacené reklamě je, jak si správně vybrat v Praze realitní kancelář. Tohle můj blogový článek
se znalostí obsahové analýzy a když se podíváte, tak já jsem používal velmi často slovní spojení realitní kancelář, takže v tomhletom článku najdete 33x, 33x, jestli to říkám správně, použitého slovní spojení realitní kancelář. Na tohleto téma jsem dělal celodenní školení, jo. Já na to nemám úplně tolik času, ale podívejte se na Google content marketing a nastudujte si něco, nebo se podívejte SEO marketing. Tohle jsou ty termíny, které vám pomůžou pochopit, jak vlastně pracuje Google a na jaký téma psát blogové články. Tohle je jedna strategie a druhá strategie je samozřejmě psát na to, co si myslíte, že by lidi mohlo trápit, anebo dávat do světa, vědět, že jste dobrý realitní makléř a ukazovat lidem vaši službu a popisovat třeba i proces prodeje nemovitosti atd. Atd. Kdo jestli se ptá? Těžká otázka, já na to nechci odpovídat. Já omlouvám se, ale nechci na to odpovídat. Jo, Pavel se ptá, jestli ceny nemovitostí půjdou dolů. Já se opravdu jako... Je příliš brzo na to, abych dával nějakou prognózu. Nechci, aby se mě někdo chytal, že jsem tenkrát dával nějaký špatný informace. Jenom bych tipoval a opravdu na to nebudu odpovídat. Tak, od Kalbera inspiraci. Myslíte, že nemovitosti opravdu půjdou dolů? Jasně. A mám tady dvě otázky. Ahoj Martine, řekneš nám něco o tom, proč jsi rozhodl spojit své jméno a podnikání s právě s Keller Williams? Tereza se ptá na to samý, proč jsem se rozhodl spojit svoje podnikání s Keller Williams. Protože mi to po dlouhé době dává hrozný smysl. Protože mi nikdo doposud za 10 let mýho podnikání nedal tak dobrou nabídku, protože jsem nikdy neviděl, že práce realitního makléře může mít tak velký potenciál a může mít tak velký světový přesah. Mě vlastně, nechci se tady jako zabíhat do detailů, ale poprvé jsem pochopil, co je Keller Williams ne tady v Praze na realitní středě, ale když mě Jana Hrstková, což je zakladající partnerka Keller Williams Czech Republic, vzala společně ještě s jedním kolegou do Portugalska a měli jsme možnost vidět, jak probíhá taková realitní konference, kde bylo víc než 700 realitních makléřů z celé Evropy a prakticky z celého světa. A najednou já jsem zjistil, že to, co jsme my s Michalem Součkem dělali v malé míře tady v České republice, makléři makléřům, vzdělání pro makléře, tak najednou, že může mít jako celosvětový přesah. A že i já, relativně schopnej, úspěšný makléř, který už je v realitách 10 let a měl jsem kolikrát pocit, že už všechno vím a nic nevím, že se nemůžu naučit, tak jsem najednou zjistil, že díky téhleté spolupráci s Keller Williams, což je světová značka, která působí na trhu, pokud se nepletu, víc než 25 let, pod Keller Williams na světě spolupracuje víc než 180 realitních makléřů. V České nebo v Americe je tahle ta značka, co se týká počtu makléřů, největší. A pokud se takhle rozhodlo 180 tisíc makléřů přede mnou, tak k tomu měli asi jako hodně dobrý důvod. A ty důvody já jsem právě poznal taky až v tom Portugalsku na té konferenci, kdy jsem měl možnost nějakého networkingu s velice úspěšnými makléři, kteří vybudovali obrovské sítě, který mají týmy desítky makléřů. A najednou jsem zjistil, že i já mám možnost se něco naučit a dostal jsem teda od Jany tuhletu nabídku stát se regionálním ředitelem a mít možnost inspirovat další kolegy a rozšiřovat tuhletu síť a budovat tuhletu značku. Mám tady na starosti právě marketing, mám na starosti vzdělání a tak nějak mi to celý prostě po dlouhé době dává smysl a zapadá do toho, co já v životě chci ještě dosáhnout, ačkoliv, jak jsem říkal, ty věci nemám naplánovaný jako
na nástěnce a nevím, co bude za 2 roky, tak prostě naskytla se příležitost a já jsem řekl, proč ne? A je to pro mě ohromná výzva a já budu rád, když se na tohleto téma bude moct třeba pobavit někdy osobně, nebo když budeme moct dát nějaký videokol, tak pokud vás zajímá spolupráce se mnou a s touhletou značkou Keller Williams, tak neváhejte mi psát, neváhejte mi volat a rád vám řeknu víc podrobností. Ale teď zpátky, protože určitě mnoho z vás jste spokojení tam, kde jste a nezajímá vás tohleto téma, chápu to, nechci vás s tím trápit, tak zpátky k vašim otázkám. Já uvítám jakékoliv téma v realitách, jsem právě začala. Absolvovala jsem první školení o právních a procesních základech a pak přišla karanténa. Takže cokoliv z praxe, o co se Martin podělí, je pro mě velice cenné. Nejvíc mě zajímají typy z praxe, třeba argumentace na zkouškách, náběry v terénu, rady, jak se odlišit, jak klienta přesvědčit, že právě já mu dokážu dát tu přidanou hodnotu při prodeji nemovitosti. Wow, spoustu otázek, cokoliv z praxe, to já tady nechci zabíhat do detailů a vykládám vám příběhy, ale hodně toho jsem už napsal nebo někde natočil nějaký videa na YouTube nebo na mým webu mtre.cz nebo martintesarek.cz, ale nejvíce mě zajímají typy z praxe, třeba argumentace na zkouškách. Tak já si z toho vyberu jenom tu argumentaci na zkouškách, Terezo, a omlouvám se, že neodpovím na to ostatní, abych dal prostor pro další otázky. Argumentace na zkouškách je hodně zajímavý téma. A ptají se na to hodně makléři. A já se přiznám, že už nemusím na zkouškách moc argumentovat. A takhle, když vy budete volat nějakým zákazníkům, vy budete někoho lovit v tom rybníku těch lidí, kteří se rozhodli prodat nemovitost z bez realitky nebo prostě samoprodejem, tak to budete mít velice těžký a opravdu musíte používat jako velice dobrý argumenty a musíte být velice dobrý obchodník, abyste tyhle ty lidi, kteří se rozhodli, že nechtějí spolupracovat s realitní kanceláří a vy jim voláte, abyste je přesvědčili. Je to fakt těžký. Já jsem v roce 2014 použil příměr, že je to jako vegetariánovi prodávat maso. Ten člověk se jednou rozhodl a měl k tomu určitě víc důvodů, že maso nebude jíst. A vy mu zavoláte s tím, že mu nabízíte super hovězí steak. Jako fakt budete muset být hrozně dobrý obchodník, hrozně dobrá obchodnice, abyste ho přesvědčili. V okamžiku ale, kdy máte nějakou sféru vlivu, kdy máte už nějaký referenční biznis, kdy už máte něco za sebou, kdy máte nějaký fakt jako super dobrý marketing typu videoprohlídky, weby nemovitostí, 3D skeny nemovitostí, dokážete efektivně ovládat placenou reklamu na Facebooku, na Google nebo na Eskliku nebo na YouTube a ty lidi díky vašemu marketingu volají vám nebo díky tomu, že vás někdo doporučil a oni vás vlastně chtějí, tak je to, ta schůzka není o tom vytahovat argumenty, ale je to o tom příjemně si popovídat. Já když jdu na schůzku, tak se vlastně hodně ptám. Ptám se těch lidí, proč se rozhodli prodát, proč si vybrali mě, jestli už mají nějaké předchozí zkušenosti s realitníma kancelářema, co očekávají od práce realitního makléře. A ty lidi mě začnou jmenovat pár věcí a řeknou, tohle to očekáváme. A většinou to očekávání je nižší, než já jsem schopen nabídnout. Takže já jim řeknu, jasně, tohle to já pro vás všechno udělám, to je pro mě naprostý standard a měl by být standardem pro každého realitního makléře. Ale navíc na to vám nabídnu to, protože to funguje, protože má výsledky, protože už to zkusilo několik lidí před váma. A je to pro mě opravdu o tom dobře si popovídat. A já určitě nejsem ten typ makléře, co by podepsal zprostředkovatelskou smlouvu na první schůzce. Nikdy jsem to neudělal. Opravdu nikdy jsem to neudělal. Pro mě je to o tom jako na prvním rande. Dobře si popovídat a odejít s pocitem, že se chceme ještě někdy vidět. A v okamžiku, kdy se chceme ještě vidět, tak druhá zkuska je už o tom, že řešíme víc detaily, řešíme smlouvu a tam už jsme schopni třeba tu smlouvu podepsat. Takže pokud se stanete jednoho dne zkušenou realitní makléřkou, nebo docílíte toho, že díky vašemu marketingu k vám lidi sami přichází a oslovují vás, nebo budete mít takovou sféru vlivu, že lidi vás budou doporučovat, tak to pak opravdu není o argumentaci, alespoň v mém případě,
Je možný, že spoustu zkušených makléřů na to bude mít jiný názor, ale pro mě už to není o nějaké tvrdé argumentaci a faktech a brožurách a materiálech, ale je to o tom dobře si popovídat a chtít ten obchod společně udělat za nějakou provizi, která bude pro toho majitele OK a pro mě bude motivující. Já se podívám na další otázky. Ahoj Martine, jaký nástroj používáš na správu svých nehnutelností a máš to propojené se svou stránkou? Individuální nehnutelnosti robí zručně, svou stránku máš na WordPress, díky Ondřej. Tak, dobrá otázka. Na správu nehnutelností používám nástroj Urbium, urbium.cz, je to jednoduchý, je to levný a je to, co od toho očekávám, že má exportní systém splňovat. Z Urbia mám udělaný exportní můstek, který mi exportuje nemovitosti i na mý stránky. Na mý předchozí stránky makléři na doporučení, na aktuální stránce MTRE to ještě nemám, je to otázka měsíce, kdy tam budem doplňovat. Takže mám fungující web MTRE, který mi přináší zákazníky, ale zároveň říkám, že tam nemám aktuální nemovitosti. A nevadí to opravdu. Hodně makléřů má pocit, že to nejdůležitější je tam mít aktuální nehnutelnosti. Já si myslím, že nejdůležitější je tam mít dobrý obsah, na kterým lidi stráví spoustu času. Je tam dobrý mít dobrý obsah, který lidi vyhledávají v Google a tvořit si nějakou návštěvnost. A pro mě až na druhém místě bylo tam mít aktuální nehnutelnosti. Web mám vytvořený na WordPressu, jasně, a individuální nabídky pro nemovitosti tvořím na WordPressu, ale je to nadstavba a jmenuje se to MioWeb. Já se omlouvám. Takže podívejte se na mioweb.cz a přes tuhletu platformu jsem vytvořil třeba stránku KVNet, která je tady nahoře nad tímhletím videem, kde se můžete podívat na spolupráci se mnou a se značkou Keller Williams. Tohle je tvořeno na KVNet, na MioWeb a stejně tak stránka martintesarek.cz je taky tvořena na MioWebu. Kamila, Martine, mám pocit, že bez videa se v dnešní době není možné stát úspěšným realitním makléřem. Jaký je prosím váš názor? Je podle vás to video opravdu tak klíčové pro to potenciální zájemce? Je to možný se stát profesionálním realitním makléřem a je možný dobře prosperovat a možná ještě líp prosperovat bez videa. Je to vždycky o tom, odkud vy dokážete získávat ty kontakty. A já si možná zase použiju tady nástěnku. Tady jste vy, realitní makléř. A je to vždycky o tom, kolik máte v portfoliu nemovitostí, protože pokud máte dvě nemovitosti, tak prodáte jednu nebo dvě. Pokud máte 20 nemovitostí za rok, tak prodáte třeba 16 nebo 17. Pokud máte 100 nemovitostí, tak prodáte možná 80, 90. Takže je to o tom, kolik nemovitostí, kolik produktů máte v portfoliu. A teď je otázkou, odkud ty nemovitosti získáváte. Já jsem v 21 letech začal v Praze jako neznámý kluk, neznámý realitní makléř, pocházím z Prostějova, neměl jsem tady žádný kontakty, žádný známý, můj strejda nebyl developer, začínal jsem prostě na zelené louce a bylo to pro mě hrozně těžký. Bylo to pro mě hrozně těžký, protože jsem se nemohl opřít o ty mý rodinný známý, o ty spolužáky ze školy. Všechno to bylo na Moravě a já jsem začínal v neznámém městě. Pokud bych byl ale někde na Moravě, v tom městě, kde jsem 20 let vyrůstal, nebo bydlel na nějakým panovým sídlišti, kde mám ty vztahy, kde mám ty známí, kde lidi znají mě, tak bych využíval tu sféru vlivu. A možná z této sféry vlivu bych za rok třeba dostal 7 nemovitostí.
Možná bych využíval monitoring. To znamená volat na studený kontakty, volat na lidi, kteří chtějí prodat nemovitosti. A možná z tohohle bych získal 5 nemovitostí za rok. No a pak je další možnost psát blogové články. Psát je tak dobře, abyste z toho získali třeba 10 nemovitostí za rok. A další kanál, ze kterého získáváte nemovitosti, můžou být sociální sítě. A ze sociálních sítích můžete získat třeba další 3 nemovitosti. No a jeden z kanálů může být YouTube. Z YouTube můžete získat třeba 3 nemovitosti za měsíc. A díky tomu, že točíte videa a ty videa někdo uvidí na S-realitách, vidí na YouTube, uvidí na Facebooku díky placené Facebook reklamě nebo díky tomu, že vás sleduje 2000 lidí, tak z toho získáte třeba dalších 5 nemovitostí. A když to celý poskládáte, tak můžete být v tomhletom jako mixu, v tomhletom lead nástroji, můžete být velice úspěšný makléř. Ale já sféru vlivu tenkrát neměl, monitoring mě moc nešel, takže z toho jsem získal pár nemovitostí za rok. A tak jsem se rozhodl veškeré své aktivity dát do toho onlineu, protože jsem věřil tomu, že ten online mi jednou může přinášet docela dobrý zdroj nových klientů, kterým budu prodávat nemovitosti. Takže já získávám relativně dost nemovitostí díky obsahovým marketingu, získávám nemovitosti díky sociálním sítím, získávám nový zákazníky díky YouTube. Lidi u mě v průměru na YouTube stráví přes 10 hodin každý den. Každý den si někdo přehraje mý videa v délce víc jak 10 hodin a získávám taky nemovitosti díky tomu, že někdo viděl, že točím perfektní videoprohlídky a uvěří tomu, že je to zajímavý marketingový nástroj, že to může pomoct prodat nemovitost rychleji, možná za víc peněz, ale je to perfektní zajímavý marketingový nástroj, který je nositelem příběhů, nositelem emocí. A tenhle nástroj, když já pustím mezi ty lidi, tak je možný, že to zaujme daleko víc než prostý text inzerátů s fotkama. Takže je to na vás rozhodnout se, jakou cestou půjdete. Říká se, že ti nejlepší realitní makléři získávají zákazníky více než z 10 zdrojů. Další zdroj může být taky kavárny. Já mám na Vinohradech jednu oblíbenou kavárnu, kde už mám kamarády a vím, že díky tomu, že tam chodím a jsou to fakt už mý kamarádi a bavíme se všemožně, tak já od nich získám ročně 1 až 2 nemovitosti. A je to pro mě super. Takže znám makléře, který získávají nemovitosti jenom díky sféře vlivu, který získávají nemovitosti z referenčního biznisu, protože už jsou v realitách 10 let a udělali spoustu dobré práce, tak je lidi doporučují a získávají třeba 7 nemovitostí z referencí, 3 nemovitosti z různých kaváren, sféra vlivu 10 nemovitostí, možná píšou blog. A vlastně tyhle ty makléři, jako video, jim to přijde jako nedůležitý. Proč dělat video, když se mi daří? Takže to je asi moje otázka na to, jestli je možný se stát úspěšným realitním makléřem i bez videa. Určitě je. Ale já nechci tohoto cestu. Mě baví ta cesta dobré práce, referenčního biznesu, sféry vlivu, které už mám, a cesta marketingu. Ano? Podívám se výš. Michal, jak byste řešil, když nový makléř volá studený kontakt na inzerát a je tam RK nevolat? Jak byste překonali tuto námitku a napříč tomu tam zavolali? Já bych tam asi už teď nevolal, protože je to, jak jsem říkal, prodávat maso vegetariánovi. Ale pokud chcete na tohleto jako lepší odpověď, než kterou jsem vám dal já, tak jděte na nějaký kurzy telefonování, jděte na kurzy argumentace. Výborní speakři na tohleto téma je Mirek Prince,
miroslavprinc.cz, podívejte se na jeho stránky, anebo si najděte školení nebo videoškolení Juraje Sutorise. Napište si na YouTube nebo na Google Juraj Sutoris, podívejte se na tyhle ty lidi, to jsou dva odborníci, kteří učí téma telefonování. Já vám opravdu nedokážu líp odpovědět. V minulosti, ano, když jsem začínal v realitách, volal jsem na RK nevolat a přešel jsem to, řekl jsem, hele, já jsem si to nevšiml, omlouvám se, a proč vlastně nechcete realitní kancelář? A vždycky jsem měl pocit, že vlastně možná je efektivnější volat jenom tam, protože tam volá méně makléřů. Když tam nebylo RK nevolat, tam volal každý. Když tam bylo RK nevolat, spoustu makléřů se toho zaleklo, ale je to opravdu 8 let naspátek, nespomínám si na to, nevím, jaká byla moje procentuální úspěšnost, takže asi k tomuhle. Dobrý den, Martine, jsem realitní začátečník a primárně ze začátku řeším nájmy. Máte nějaké doporučení, co používat k prověření nájemníků? Jo, používám stránku www.registr-najemníku.cz. Tam si za asi 120 korun vyjedete výpis. A já už se to snažím dělat tak daleko, že každému nájemníkovi před prohlídkou píšu, rád vás tam vezmu, ale podívejte se na stránku registr-najemníku, snad to říkám dobře, a vyjeďte mi tenhle ten výpis v okamžiku, kdy nemáte žádný exekuce, žádný závazky a věci, které tam budou propsané, tak vás rád na prohlídku vezmu a rád vás doporučím majiteli jako vhodného zájemce pro jeho byt. Vezmu ještě tyhle ty otázky. Petr, kolik si mohu jako realitní makléř vydělat? No, je to o tom, jak moc dobře budeš pracovat a kolik času tomu budeš věnovat. Já se omlouvám, že tykám. Můžeš si vydělat 0 korun docela dlouhou dobu, protože začátky jsou těžký, ale můžeš si taky vydělat stovky tisíc, protože naše provize a zvlášť provize u dražších nemovitostí v průměru se pohybujeme někde kolem 3-4%, někteří i víc, ale bavím se o průměru. Tak vem si, že budeš prodávat nemovitost za 20 milionů korun a budeš tam mít provizi 3%, tak je to docela slušná výplata. Proto se mi reality líbí, protože mi umožňují vydělávat si neomezený peníze. Tady vlastně není strop a to je na tomto krásný v této práci. Málo která práce a málo který podnikání to tak má, že relativně s minimem vstupního kapitálu můžeš naskočit do tohle podnikání, nepotřebuješ si kupovat žádný stroje, nepotřebuješ si najímat žádný zaměstnance, nepotřebuješ mít enormně drahý nějaký software, nějaký hardware, nepotřebuješ nic, ale když naskočíš do téhleté profese, dobře se to naučíš, absolvuješ nějaké vzdělání, začínáš u člověka, který tě to naučí, který tě to správně naučí a řekne, co máš dělat, co nemáš dělat, tak relativně za krátkou dobu, rok, dva roky, můžeš být úspěšný realitní makléř, který si vydělává super peníze. Ale je to vždycky jenom o tobě a o tvých aktivitách. Lucie, jaký jsou hlavní věci, které robíš každý den? Taková, co robím každý den? Čistím si zuby ráno, snídám, jak kdy, ale snažím se přemýšlet nad tím, co dělám a plánovat si svůj čas. Plánovat si čas a dělat ty aktivity, které mě dovedou k tomu mýmu cíli. Takže pokud můj cíl je být úspěšný realitní makléř, tak je moje dennodenní aktivita pracovat na svým marketingu. Pokud je mým cílem být ten nejspolehlivější a nejlepší, no nejspolehlivější a takhle. Pokud si, aby mě lidi vnímali jako profíka, tak se snažím s nima neustále komunikovat, volám si s těmi klienty, posílám e-maily, snažím se informovat o průběhu prodeje, takže záleží, co je vaším cílem. Pokud je vaším cílem rozjet nový podnikání, tak bych se zamyslel nad tím, co všechno můžete v marketingu pro to podnikání udělat, nastavil bych si procesy, možná bych si našel lidi, kteří mi s tím rozjezdem pomůžou. Takže já se snažím přemýšlet nad tím, co dělám, retrospektivně se i dívat, jestli to, co jsem udělal, bylo správně, jestli mě to vedlo k tomu mýmu cíli, a plánuju věci a neprokrastinuju. Je tam ještě nějaká další otázka, Lenko?
Jo, já ještě tady přečtu od Lucky a klidně mi to dej. Martine, používáš tištěné smlouvy nebo aplikace, jako je například e-smlouva? To je super otázka a asi se mi možná čekal. Lenko, zase poprosím tady. Já vám něco ukážu, jak já podepisu smlouvy. Já to mám pocit, tak nevím, proč tak nedělá každý. Otevřu si Wordový dokument a napíšu smlouva Novák, tady bude Nováková, tady bude text nějaký. Jo, dejme tomu, že tady mám smlouvu a tady mám nějaký podpis. Tady bude můj podpis, Martin Tesárek. A kdybych tuhle tu smlouvu chtěl podepsat a vytisknout a poslat klientům, tak bych ji musel vytisknout napřed, podepsat, naskenovat, poslat nazpátek. Ale já jsem si v minulosti udělal to, že jsem si naskenoval svůj podpis. Doufám, že to teďka najdu. Naskenoval jsem si můj podpis. Mám to ve složce fotky, podpis. Mám tady podpis Martin Tesárek a já to vezmu a vložím tady podpis a uložím si to jako PDF-ko a mám podepsanou smlouvu. Je to zdigitalizovaný podpis. Pokud se rozhodnu, že mám podepsat smlouvu jménem společnosti, jménem mého SROčka, Martin Tesárek Real Estate, tak mám pro tento účel naskenovaný podpis s razítkem mé společnosti, vložím to tam, dám to soubor uložit jako PDF, formát PDF, uložím to smlouva a mám vlastně podepsanou smlouvu, kterou teď samozřejmě nenajdu, tak bývá, ale uložil jsem si to někde na svůj disk jako smlouvu PDF s mým naskenovaným podpisem. Takže takhle já podepisuju už asi 6 let smlouvy na dálku a řekl bych, že 50% mých podepsaných rezervačních smluv je právě takto na dálku. Že se s těmi klienty nescházím, ale říkám jim, že je to výhoda, že nemusí jezdit ke mně do Prahy. Je to náročný časově sejít se 5 smluvních stran, 2 kupující, 2 prodávající, ještě já jako zprostředkovatel. Takže takhle já podepisuju smlouvy a ty klienty pak dostanou PDFko, který podepíšou, oni už teda musí vytisknout, podepsat a vrátit nazpátek. Takže tímhletím způsobem podepisuju smlouvy a říkám, není to ověřený podpis, je to pouze jako zdigitalizovaná verze mýho podpisu. Možná se budete ptát, jak jsem to udělal, tak. Není to nic těžkého, tady mám podpis i bývalé realitní společnosti. Není to nic těžkého, v podstatě se podepište na bílej papír, dobře si to vyfoťte a pak si to ořezejte jako obrázek. Pokud chcete, aby to bylo transparentní, aby to nemělo žádný pozadí, tak tenhle ten podpis, který podepíšete, tak pošlete svýmu grafikovi, ať vám z toho udělá transparentní podpis, ať vám z toho udělá takzvaný PNGčko. A v podstatě pak jenom uděláte CTRL-C, CTRL-V a můžete v dnešní době takto jednoduše na dálku podepisovat smlouvy. Co právní vymahatelnost takových smluv? Vím, že z minulosti nějaké spory vyhrál. Bylo to na základě takových podkladů? No, mezi tím není vůbec žádný rozdíl, jo? Když podepíšu smlouvu takto na papír a naskenuju to, tak je to vlastně jenom o krok víc, než jsem udělal teď. Je to pořád můj podpis. Jo, takže v tom nehledejte v tom nějaký úskalí. A já jsem se na tohleto téma díval a je nějaký nařízení nebo nějaká vládní norma nebo nařízení, který se jmenuje EIDAS, které platí v celé Evropské unii od 1. července 2016 a to říká, že platnost dokumentu podepsaného elektronicky má tedy stejnou úroveň jako podpis dokumentu v papírové formě. Takže tohle to má stejnou právní váhu.
A je potřeba rozlišovat tři typy digitálních nebo elektronických podpisů. Jeden je prostý elektronický podpis, a to je v podstatě tohleto, co jsem vám ukázal. To je to, že to naskenujete nebo tam vložíte ten váš podpis. Tak tohleto je prostý elektronický podpis. Druhá, lepší forma a vlastně víc jako ověřitelná a klade se jí jako větší důraz nebo větší váha, nebo jak to říct, tak je uznávaný elektronický podpis. A to já dělám, ukážu vám zase, jak to dělám. Když chci opravdu, aby to mělo jako větší právní váhu, tak si otevřu svůj Google disk a zase mám nějaký jako dokument, tady tvořím nějakou smlouvu, blablabla, tady budu mít jako někde podpis. Tak a chci tomu dát tu druhou větší váhu uznávaného elektronického podpisu, tak kliknu na doplňky a mám tady rozšíření, které se jmenuje DocuSign a na to kliknu, registroval jsem se k této službě, je to zdarma, pokud to podepisujete jenom vy. A já kliknu na to, že chci tenhle ten dokument elektronicky podepsat. Exportuje se mi ten dokument do té služby DocuSign. Kliknu na to, že to chci podepsat jenom já. Pokud bych využíval placenou verzi, tak mám možnost, aby ten dokument podepsali tímhletím ověřeným nebo tohletou druhou úrovní elektronického podpisu i mý klienti. Ale já kliknu podepsat pouze já, protože mám zatím neplacenou verzi. Placená stojí asi nějakých $15 za měsíc. A tohle je možná návod, jak podepisovat dokumenty v dnešní době a nejenom v dnešní době, jak si to celý ulehčit a zdigitalizovat. No a continue. A můj podpis bude tady. Dám tam ještě k tomu datum a kliknu na tlačítko finish. Takhle jednoduše, já jsem elektronicky podepsal dokument. Ten dokument se mi exportuje jako PDFko. A podívám se teďka do toho zpátky, do toho mýho programu, zaloguju se tam. A k tomu dokumentu se vygeneruje ještě takzvaný certifikát, který právě svědčí o tom, že ten podpis byl ověřený. A podívám se do toho inboxu. Tohle je ten dokument, já se podívám na historii a stáhnu si ten certifikát a společně klientům posílám podepsaný dokument a zároveň tenhle ten certifikát, tuhletu certifikační autoritu, která mě ověřila, řekla, kdy jsem to podepsal, kdo to podepsal a dokonce i v jaké lokalitě. Je tady pak víc nějakých jako ověření, certifikátů atd., ale nechci to komplikovat. Podívejte se určitě na DocuSign a je to způsob, jak vlastně můžete dát vašemu podpisu větší váhu, tak aby to uznávali samozřejmě jako i jiný organizace a nikdo s tím neměl problém. No a třetí, vlastně největší váha toho digitálního podpisu je takzvaný kvalifikovaný elektronický podpis a to už je podpis, který je pak i ověřený na základě vaší třeba občanky s elektronickým čipem. Když máte čtečku na vaši občanku, na vaši elektronickou nebo digitální občanku s čipem, tak pak už můžete v podstatě udělat takový podpis, který by měl mít stejnou váhu podle práva, stejnou váhu jako úředně ověřený podpis, ale samozřejmě je problém s tím, že organizace tady v Česku a korporace ještě na to nejsou zvyklí, ale když jsem se díval na článek právníku na stránce e-právo, hodím tady pak odkaz, pokud vás to zajímá, tak psali o tom, že tenhle ten třetí kvalifikovaný elektronický podpis má podle práva stejnou váhu jako úředně ověřený podpis, který si uděláte třeba na checkpointu. Takže tolik k tomu, tohle to využívám. Kolik máme ještě času? Jo. Ještě jednou. Tak, Pavel, tak to by si mohl naskenovat podpis kohokoliv a podepisovat za něj dokumenty. To, myslím, nemůže být uznáno. Myslím ten vložený sken.
Kdybych vám teď neřekl, že ten podpis tam dávám takto, tak byste si to nikdy nedozvěděli. A pokud se rozhodnete podepisovat za někoho, Pavle, dokumenty, tak já nevím, tak se dopouštíte jako trestního činu. Jako samozřejmě bych to mohl udělat, jasně, pokud bych se dostal k vašemu podpisu a já bych si ho naskenoval a vaším jménem bych podepisoval dokumenty, tak je to buď přestupek, anebo trestní čin, ale stejně tak můžete dneska někde jít a vykrást nějaký obchod, nebo můžete dneska večer někoho zavraždit. A to, že to můžete, ještě přece neznamená, že to budete dělat. Takže tolik asi otázka k tomuhle. Opravdu, kdybych vám neukázal, že tam ten podpis takto vkládám, tak vy se to nikdy nedozvíte. A je to úplně stejný, jako kdybyste za někoho ten podpis počet napsal nebo někde si naskenoval a vložil ho tam. Tak, tady otázka k tomuhle, Pavel. Myšleno ověření zájemce ve smyslu AML nebo vidět občanský průkaz? To, nevím, co je to za otázku. A jak při tomto stylu podpisu řešíte ověření zájemce? Teď nevím, Pavle, na co se ptáte, jestli to DocuSign nebo jak já ověřuju podpisy. Nedokážu na to odpovědět, že úplně nerozumím té otázce, ale můžeme to pak třeba jako probrat telefonicky nebo na Messengeru. Já vám jenom ukazuju možnosti. A pokud tuhletu autoritu používá Google Disk a například na Google Disku je celá Česká spořitelna, pokud Google Disk je celosvětově, mám pocit, jako nejpoužívanější platforma na online úschovu dokumentů a oni v těchto těch doplňcích nabízí tuhletu službu, tak mi neříkejte, že je to špatně. Pojďme dál, ještě mám prostor pro nějakých asi jako 5 otázek, tak si mě klidně ptejte a pokud jsem něco minul a neodpověděl, tak vám odpovím, když tak po skončení toho semináře. Jo. Vzhledem na to, že budou klesat příjmy lidí a mnozí budou v této době chtět například s někým vyměnit větší nehnutelnost za menšiu, jako odkomunikovat, zrealizovat tuto výměnu. Já za 10 let v realitách jsem nikdy nerealizoval výměnu nemovitostí. Vždycky se jednalo o prodej, koupě, prodej. Takže nemám s tímhletím zkušenosti a nevím, proč by někdo chtěl jako vyměňovat nemovitost. Je to velice nízká pravděpodobnost, že se najde někdo, kdo bude mít zájem ne prodat, ale vyměnit a zároveň bude mít zájem s někým vyměnit jeho nemovitost, on bude zrovna chtít jako tu jeho nemovitost a ještě se přitom dohodnou na podmínkách výměny nebo směny a budou zájemně akceptovat ty ceny. Trošku jako sci-fi scénář, nedokážu si to představit, nemám s tímhletím zkušenosti, takže nedokážu odpovědět. Martine, co virtuální prohlídky? Doma se mi válí brýle a pořád přemýšlím, jak to uchopit. Dělal jsem 3x sken nemovitostí. Dvakrát to mělo velice dobrý výsledek. Po druhý v projektu bydlenikarlovice.cz, kdy jsem prodával investiční byty v Jeseníkách, ačkoliv to mám do Jeseníku asi 300 km z Prahy, tak i přesto jsem se ujal tohohle projektu a byl jsem schopen tam zarezervovat asi 11 bytů z 12 bez jediné prohlídky a dopomohl mi tomu velice dobře zpracovaný web bydlenikarlovice.cz, kde jsem popsal maximum informací, kde jsem natočil videoprohlídku, na který jsem zapnul placenou reklamu a součástí toho byl i sken nemovitosti. Takže pomohl mi k tomu, abych dokázal prodat investiční byty bez jediné osobní prohlídky. A nemyslím teďka mé, ale ani ti zájemci tam ještě nebyli. A virtuální brýle ty k tomu slouží, aby si tím člověk mohl projít. Přiznám se, že jsem je nikdy naživo neviděl, ani jsem je nikdy neměl na sobě. Takže nevím, co s virtuálními brýlemi Ivo dělat. Honza, dobrý den. Zajímal by mě příprava na náběr, materiály a procesy. Hrozně obsáhlá otázka. Já konkrétně na ten náběr, materiály. Já si tam jdu, jak jsem říkal, dobře si popovídat a prakticky tam nechávám jenom svou vizitku,
Vím, že je to chyba, nemám žádnou jako offline brožuru o mých službách, o mé nabídce, jako nemám. Ale těm lidem, když se dostaneme na to téma prodej a marketing, tak jim konkrétně ty věci na svým počítači nebo na iPadu ukazuju. Ukazuju, tohle je moje videoprohlídka. Takto jsem prodával nemovitost, která byla podobná té vaší. Takto jsem měl zapnutou Facebook reklamu a investoval jsem víc než třeba 20 000 do této zakázky. Já jim ty věci, které jsou v tom online prostředí, ukazuju. Ale říkám, je to chyba, mám v plánu a vlastně už ji tvořím a tvoříme ale už jako 3 roky, ale nikdy to nebyla pro mě úplně priorita, abych měl nějakou offline brožuru, která bude popisovat mě, mou firmu, mou kancelář, mý služby. Já ty věci spíš ukazuju a procesy. O tom jsem mluvil minule, já mám jako mám hodně napsaných procesů, nemám ještě všechny, ale snažím se mi sepisovat, protože díky tomu já pak tu práci můžu někoho jiného naučit. Já pak nepátrám v paměti, co je potřeba v této fázi, ale otevřu si ten checklist a vidím 50 kroků, co je potřeba udělat. Takže ano, sepisuju si procesy, ale je to jakýsi moje know-how a určitě ty procesy nechci jako s každým takto veřejně sdílet. Ale mám sepsaný procesy, využívám jednoduše jako Excel, respektive Google Sheets na Google Drive a tam si ty procesy, ty jednotlivé kroky postupně doplňuju a postupně já nebo mý kolegové odškrtáváme, abychom věděli, co máme splněno a v jaké fázi obchodního případu se nacházíme. Tak. Náběr nových zakázek, to jsem asi už vysvětlil toho téma. Dobrý den, děkuji za organizaci podporu online školení. Pro mě zajímavé téma právo nemovitostí nebo právní minimum pro realitní makléře. Alexandra. No to zní tak vždycky jednoduše právní minimum, ale je toho strašně moc. A já nejsem právník. Myslím si, že jako rozumím právu, který se týká prodeje nemovitosti a všech věcí, které s tím souvisí. Ale pokud chcete znát jakože právní minimum, tak buď vždycky doporučuji, přečtete si zákony, protože z tohoto všeho vychází. Takže podívejte se do online sbírky zákonů a načtěte si ty zákony. To je asi jako nejlepší, jak nastudovat právo. A nebo zajděte na nějaký semináře, a nebo se podívejte, napadá mě seminář nebo online určitě vysílání bude mít nějaký Meregionář, RVI vzdělávací institut, určitě Petr Pavlíček, Gaudens, velice dobrý kurzy na téma právo, takže tam bych doporučil nějaký produkty konkurence. Šárka. Zajímalo by mě, jestli neuvažuješ sepsat své know-how týkající se produktivity a efektivity formou e-booku. Jo, Šárka byla na mém školení, my jsme se o tom bavili, moje školení v Brně a v Praze na téma osobní produktivita realitního makléře, který trvalo celý den, bylo to asi 5 hodin 40 čistého času, tak jsem chvíli potom uvažoval, že bych tohleto celý vzal a přepsal a udělal z toho knížku právě na téma osobní produktivita a efektivita práce, ale na rovinu není to moje priorita v dnešních dnech, týdnech ani měsících, takže aktuálně o tom neuvažuji. Ale pokud byste mi to video někdo celý chtěli přepsat, tak vám ho rád dám k dispozici odměnou za to, že mi 5,5 hodiny přepíšete. Klaudie, zajímalo by mě, jak bychom řešili prohlídky v současné situaci. 3D skeny, videoprohlídky, dále argumentace, jak vyjednat vyšší provizi. Tak, aktuální situace, neklesejte na mysli, myslím si, že to brzo přejde a věřím tomu, že bude zase líp. Na druhou stranu mě i teď volají zájemci o prohlídky. Je samozřejmě ta poptávka nižší, ale lidi volají. A de facto jako naše povolání, realitní činnost můžeme vykonávat. Byla vyňata z tohoto omezení, takže my svou činnost můžeme vykonávat. A já jsem za poslední 2 týdny realizoval několik prohlídek. Zejména ale v nemovitostech, kde nikdo nebydlí. Tak, abych neohrozil majitele, abych tam nevodil cizí, neprověřený zájemce.
Ale v podstatě, když jsem dělal pár prohlídek v rodinném domě, tak my jsme se s těma lidma potkali před domem. Pardon. Měli jsme všichni roušku, nepodávali jsme si ruce, v tom domě nikdo nebydlí, dveře tam nejsou, nikde jsme si ničeho nedotýkali, takže já věřím, že je to daleko bezpečnější, když jdu s jedním zájemcem na prohlídku, než jít nakupovat třeba dneska večer do Kauflandu. Takže i já v této době vykonávám nějaký prohlídky a je to jenom jako vaše rozhodnutí. Já chápu, že z hlediska bezpečnosti by zájemci asi na prohlídky chodit neměli. Na druhou stranu, pokud vnímám to, že si mě najal majitel nemovitosti a svěřil mi do prodeje svou nemovitost a chtěl, abych ji co nejlépe, co nejrychleji prodal a dejme tomu, že na ten prodej ještě spěchá, tak já mu přece nemůžu říct, když naši živnost můžeme vykonávat v dnešní době, že nebudu na prohlídky chodit, že prostě mám jako day off a že mám home office. Vážně si nedokážu představit, jak bych to těm lidem, kteří na prodej spěchají z nějakých důvodů, zdůvodnil. A já bych dal prostor asi pro nějaké ještě poslední dvě otázky a tímhle bych tohle dnešní živý vysílání zakončil. Tak se mě když tak ptejte, nebo zkusím ještě něco dohledat. Martin, rezervace bez prohlídky se zdá jako právní šílenství vzhledem k reklamaci na skryté vady. Nerozporují to klienti, je to jejich rozhodnutí. Ty klienti se rozhodli, že ten byt předtím nechtějí vidět, protože zájem byl enormní a oni tu nemovitost postupně uvidí, zatím už tam ty dva lidi byli, dalších 6 lidí se chystá tu nemovitost dál vidět. Jelikož si myslím, že mám velice dobře popsaný technický stav nemovitosti, který jsem jim popsal i v rezervační smlouvě, vzhledem k tomu, že ta nemovitost je v dobrým stavu. Je to opravdu rozhodnutí těch klientů. Já je nenutil k tomu, že mají podepsat rezervační smlouvu bez osobní prohlídky. Oni se takto rozhodli, oni chtěli využít tu možnost zarezervovat si relativně levný byt za dobrou cenu. Bylo to jejich rozhodnutí. Tak, mám ještě nějakou otázku, Lenko? Vidíš něco? Zase k tomu podpisu. Jak při vzdáleném podpise ověří, že je to ten člověk, který podpisuje smlouvu na dálku? Posílá to naspět poštou, podpis rezervační smlouvy. Posílá mi to naskenovaný, posílá naskenovanou smlouvu. Tak když tam jako, proč bych já měl ověřovat, proč bych mu neměl věřit? Když někdo pošle naskenovanou rezervační smlouvu s jeho podpisem a zaplatí rezervační poplatek, proč bych neměl věřit tomu, že to podepsal on, když spolu komunikujeme, když mi ze svého účtu pošle peníze? Proč bych tomu neměl věřit? Mám pocit, že občas my si ty věci snažíme komplikovat a nedokážeme si uvědomit, že ty věci se opravdu v dnešní době, a ne v dnešní době, ale už dlouhodobě přesouvají do onlineu. A díky téhle situaci, která je, tak jako rychleji a rychleji se do toho onlineu budeme dostávat. Už jenom to, že předpokládám, že dneska budete sledovat ještě další 2-3 vysílání na téma, jak komunikovat v onlineu, jak se zachovat v této době, jak vzdáleně komunikovat s klienty, jaký nástroje využívat. Prostě my už jsou dva světy. Je ten svět na ulici a je ten svět v tom onlineu. A my máme tu výhodu, že jsme si ten svět v onlineu, my jako lidi, tak jsme si ten internet nějak vytvořili a můžeme v této platformě nějak žít, můžeme spolu nějak komunikovat a nesnažte se v tom hledat nějaký problémy, nějaké jako věci, proč by to nemělo fungovat. Zkuste spíš hledat ty věci, jak to sobě, ale zároveň i klientům zjednodušit. Neříkejte mi, že když máte klienta, který vám řekne, že je v Olomouci, ale chce podepsat rezervační smlouvu, že ho budete nutit do toho, aby přijel do Prahy. Není efektivnější poslat mu smlouvu poštou? Není efektivnější říct mu, tak tu smlouvu naskenujte? A až se uvidíme osobně, tak to podepíšeme ještě jednou, ať to máme v papírové podobě. Já například svýmu účetnímu, když skenuju, nebo takhle, když dávám svým účetnímu každý měsíc výdaje, paragony a tedy, tak mu to skenuju. Já mu to skenuju do Dropboxu a
a sdílím mu odkaz. Jakýkoliv dokument, jakýkoliv cokoliv, co já dneska, zítra, za týden koupím, tak já takhle vezmu telefon, otevřu si Dropbox, tam mám složku DPH třetí měsíc, naskenu ten doklad, vyhodím ten doklad a posílám to svýmu účetnímu. V okamžiku, kdy jdu do obchodu a chtějí po mně nějaký doklad, abych prokázal, že jsem to zboží koupil, tak ukazuju vlastně zdigitalizovanou verzi toho dokladu. Nikdy jsem s tím neměl problém. Nepotřebujete opravdu papírovou verzi dokladu. Stačí vám ze zákona, vám stačí dosvědčit, že jste tu věc koupili. A to svědectví může být buď digitalizovaným dokladem, to svědectví může být potvrzením o odeslání platby a to svědectví dokonce může být tak, že vám někdo zaručí, že tam s váma byl a že jste to opravdu to zboží koupil. I takhle dokážete prokázat, že jste to zboží koupil. Takže nekomplikujte si ty věci a opravdu v tom online už jsme a budeme tam víc a víc, tak využívejte ty moderní technologie, které jsou de facto v dnešní době zdarma a jsou dostupné. A věřte tomu, že pomůžou vám a pomůžou i zefektivnit práci a komunikaci s vašimi klienty a nejenom v dnešní době. Děkuju moc, že jste mě dneska sledovali. Děkuju za vaše otázky. Doufám, že jsem vám na ně tak nějak odpověděl, že jste našli odpovědi, že je to možná jenom jako třeba změna mindsetu nebo nějaký bod k zamyšlení. Neříkám, že vím všechno, určitě ne. Mám na něco svý vyhraněný názory. S něčím můžete souhlasit, s něčím určitě souhlasit nebudete a to je dobře, ale berte to jako inspiraci. A já ještě jednou děkuju, že jste se dneska dívali. A rád vás přivítám opět příští úterý tady na stránce Keller Williams Czech Republic u dalšího školení a to téma pustíme do světa příští týden. Ještě jednou opakuju, tyhle ty veřejné školení děláme jenom v době současného omezení a v okamžiku, jak zase budeme moc chodit do ulic a realizovat svou práci tak, jak jsme byli doposud zvyklí, tak tohleto školení zase bude opět jenom interně pro makléře Keller Williams. My každý tohleto školení nahráváme a dáváme do naší členské sekce. Takže jakýkoliv makléř společnosti Keller Williams Czech Republic má možnost podívat se i zpětně na tohleto školení. Popřípadě vy, když nastoupíte k nám do kanceláře, tak máte možnost se podívat několik měsíců zpětně na školení, které tady v minulosti probíhaly. Všechno to dáváme do onlineu, aby jsme z těch informací, které máme, mohli těžit neustále. Ještě jednou děkuju, mějte se, ať se vám daří a hlavně pevný zdraví. Zdravím vás, tady Martin Tesárek. Děkuju, že jste se dodívali až do konce tohoto videa. Pokud jste realitní makléř a chcete se dozvědět, jak získat víc zákazníků z internetu a ze sociálních sítí, podívejte se na tohle video vpravo nahoře. Pokud vás zajímá prodej nebo pronájem nemovitosti kdekoliv v České republice, zavolejte mi a nebo se podívejte na video vpravo dole. A nezapomeňte dát like pod tohle video a přihlásit se k odběru mého YouTube kanálu.